A Velikonoční pondělí, kdy budeme natáčet, jako každým rokem, tak bude apríla. Takže se nám schází několik takovýchhle velikých událostí do tohletoho několika denního prostoru. Tak si to pořádně užijte. Teď bych vám měl popřát krásné Velikonoce, vidíte. Já to samozřejmě udělám, ale musím se vám pochlubit. My se snažíme tady měnit ty propriety. Dneska mám jinou propisku, Milevsko, kytička. Minulý týden šéf našich počítačů a také člověk, který je i pro nás pořád velmi důležitý, pan Hradil, šéf IT, přines takovou kytičku s tím, že by se tady vyjímala. My jsme si mysleli, že tu kytičku vám ukážeme příští týden, to bude apríla. Jenomže toho 1. dubna je apríl a také Velikonoční pondělí. A to by nebylo dobré. Takže i s tou kytičkou vám chceme popřát krásné Velikonoci. A my se příští týden budeme těšit na viděnou. Na viděnou. Rád bych vám, než skončíme dneska, poděkoval za vaši nevšední podporu, které se nám dostává už po celé 3 roky. Moc si toho cením, on se ten pořad úplně jinak připravuje totiž. A já vím, že sledujete ho vy v Milevsku, i vy, co z Milevska pocházíte a životní osudy z vás zaválí někam jinam, do jiných krajů, dokonce jiných zemí, tak ho sledujte dál.